Tak ahoj a já vás zdravím a je tady další pokec s Evíkem a tentokrát to bude pokec s Evíkem a budeme kecat o Vánocích a já u toho budu zdobit stromeček, protože dneska už mi ho přinesli. Tak Ondra už je velký, tak na co ho budu mít? Na balkoně, že jo? Takže tady máme, jestli to vidíte, takovouhle jedličku. Tady vám můžu ukázat ještě, že mi to nespadne. K nám svítí okýnka a už tady mám trošku jakoby bordýlek, protože už jako ještě chci udělat ten stromek a pak už doklidím, ale to máme všechno hotové. Tak, já mám tady takový, ne jak vás nastavím, abyste to viděli, asi takhle. On se to zhejbe, ten stojánek. Tak a čím začneme? Mám tady takovýhle retro ozdobičky, tak asi s nima. Tak a tuhle mi někdo psal, abych natočila video, jaký mám ráda cukrový a pohádky vánoční, tak vám to aspoň můžu teď říct. Tak, cukrový. Kdyby bylo na mě, tak já mám nejradši třeba vepřový kolečka, kuřecí hvězdičky, jo, já mám radši to maso. Ale jako chutná mi linecký, když je tam dobrá marmeláda, linecký, rohlíčky, když jsou dobrý, jinak nějak jakoby to nemusím. No a pohádky, když si to vezmu z mýho dětství nebo mládí, tak každopádně mám top trojku a to je Z čerty nejsou žerty, Popelka a Honza málem králem. Myslím, že se tak jmenuje, Honza málem králem, jo. Takže tyhle ty tři jsou moje top. No a letos má být nějaká nová pohádka. Myslím, že Nejlepší přítel nebo něco takového. Na tu se moc těším. Na jedničce by to mělo být, myslím, že i na Štědrý den. Já jsem ještě neviděla program. Tak na tu se určitě těším, že tam je i kamarád v komparzu. A pak se těším, samozřejmě mám ráda Nejkrásnější hádanku třeba. Nebo Tajemství staré bambitky. Tomáš Klus, že jo, tam. No, pak mám ráda. Já nevím. Mě takhle rychle jsem se to měla připravit, zase jsem se na vás nepřipravila. No, nevím, taky mi napište, jaký máte nejradši pohádky vánoční, nebo prostě pohádky. Já mám ráda takový na Vánoce, mám ráda taky ty americký filmy, kde ta vánoční výzdoba zasněží, no a takový ty klasický Vánoce. Tak já doufám, že letos konečně budou bílý Vánoce, že ten sníh vydrží. Protože to by mi docela jako mrzelo, když by to nevydrželo, když už to takhle je. Tady mám takovýhle muchomůrky. Jo, takže to bych byla ráda, kdyby to vydrželo. Tak, já na chvíli pauzovu pokračovat, ať nekoukáte furt na to samý. Jo, a tyhle ty mochomůrky, ty mi dal Ondra, co si hrál s kamením. Tohle vám chci ukázat, tyhle stromečky, ty mám hrozně ráda. Jdu tam s nima. A tahle ozdoba, to je hodně retro. Tu jsme mývali už kdysi dávno a byly různé barvy. A mamka, když pak, tak nám každému dala jednu barvu. A já mám modrou. A já jsem dřív mývala stromeček modrostříbrnej. A teď asi dva nebo tři, ono už to možná bylo 4 roky, prostě mám barevný. Jsou tam retro ozdoby, nový i jakoby retro. Prostě, že je barevný, je veselější. Že jsem, jakoby, jak jsem říkala, udělám jiný, tak zase bych musela nakupovat třeba jenom červenou, nebo to, takže takhle už se to rýsuje, dnes to vidíte, vám to pak ukážu celý. Já mám pomocníka. Čau. To jsem ráda, protože mě to nějak dneska moc nebaví. Tak dáme takový kouzlo. Cože jsi to řekla? No, tak teď už mě to bude bavit, když mám pomocníka. A když tu mám Ondráška, tak to taky vyspovídáme. Jaký tři nejlepší pohádky máš rád na Vánoce? Čerto nevěsta, tři bratři, Šrek. A nějakou starší? Líbí se ti nějaká starší? Brazík. A co třeba Z čerty nejsou žerty? Aha, taky dobrý, ale nemusím. Prý taky dobrý, to je bomba.
No tak jo, no a vidíte, jak nám to jde hned líp, když jsme na to dva. No už to skoro je. No, takže jsem ráda, že mi Ondrášek šel pomoc. Když se mě nezařvala, viď? Když jsem na tebe nařvala. Ne, opravdu sám přišel. Tak a jdeme dát poslední. Dáme. Tak, já jsem si našel místo. No. Jsem trošku blbý, ale... No, tam to zrovna blbě. Je. Dobře, že jsem to nevlasil. Hm. Já nevlasím. Tak. Tak, zdoby máme, tak ty malička, ty když tam dávat asi nebude. To ještě jdeme dát ty třásničky, řetězy tam asi taky dávat nebudem. A ještě světýlka. Tak nakonec tam dáváme řetězy, ale... Takovýhle. Takovýhle. Než to rozmotáme, budete vod. Tada! Tak já myslím, že dobrý. Takhle máme stromeček. Já vám to ještě takhle ukážu zblízka. No, tak já myslím, že dobrý. No, takhle nám to tu svítí, když zhasneme. Stromeček a okno. Takže já myslím, že to bude skvělý. Co vy na to? Napište mi. Ještě jsme zapomněli dát tohle. Tak máme hotovo. Já mám tady krásný hrneček od Marcelky Škábu. Měla jsem v něm čajček a teď si jdu dát cíčko. A jsem ráda, že ten stromek už máme. Takže doufám, že se vám líbí. Ještě jednou. Ještě s těma třásničkama. To uvidíte z dálky. Je krásný. Ještě aby pod ním něco bylo. Ondrášek už odpočítává dny, ale ještě nevíme, jestli ten Ježíšek přijde. Viď? Ty moje. Byl jsi hodnej? Jo. Určitě? Jo. Jen si nekecáš. Já jdu na to cígo a pak se s váma rozloučím. Tak, já už si dávám to cíčko a já si myslím, že do toho štědrýho dne bych mohla ještě něco natočit. Ale vůbec nevím, jestli to budu stíhat, jestli budu mít nějaký nápad nebo něco. Takže kdyby náhodou ne, tak vám všem moc děkuju, že jste tady se mnou zase tenhle rok byli. Všem, kdo mě odebíráte, děkuju. A budu strašně ráda, když mi jakoby doporučíte vašim přátelům, aby mi taky odebírali. Myslela jsem si, že tenhle rok do Vánoc, nebo do konce roku, že mám 1. ledna narozeniny, tak jsem si myslela, že si dám k narozeninám, že budu mít třeba 1000 odběratelů, ale to v žádném případě nehrozí. Takže si myslím, že aspoň do těch Vánoc nebo do konce roku budu mít 800 a to budu strašně ráda. A doufám, že v novém roce to bude ještě lepší, že budou nějaký nápady na videa. Vy, kdo mě sledujete, tak víte, že to většinou nestříhám, že to, co natočím, rovnou tam dám, že vlastně se nic neskouším, že prostě jedu na ostro. To se právě vám hodně líbí, těm, kdo mě jakoby sleduje, píšete mi, že je to super, že jsem originál, tak to jsem strašně ráda. A prostě vám chci strašně poděkovat. Užijte si krásné svátky, hlavně pohodu, hlavně zdravíčko. Vím, o čem mluvím. Já doufám, že ta noha už bude lepší příští rok. I když vlastně mám ještě rok a půl na to, aby mi dorostl nerv. Že už to mám 5 měsíců vlastně. A budu strašně ráda, mám ráda vaše komentáře. Prostě jste skvělý, moc děkuju. A myslím, že do Silvestra určitě něco natočím, takže novýmu roku vám přát nebudu, ale ty Vánoce, kdyby náhodou, tak se krásně užijte a doufám, že nám vydržíte.